Čau lidi, já jsem Jirka, jsem na dovolené, jichu. Máme tady krásné moře. Rovnou palec nahoru. Krásné skály. Vidíme v apartmánu. A dneska asi nic zvláštního nebude. Sorry za ten jakoby hučící větrák. My tady máme větrák, protože tady je horko. Kurně. Už se mi zase plete jazyk. Vždycky při každých videích se mi musí plít jazyk. Mesegra jenom čumí a leží. Dlouho jste ji neviděli. Terezo, pozdrav lidi. Terezo, pozdrav lidi. Pozdrav je, dělej. Pozdrav lidi. Dělej, pozdrav mě. Pozdrav, dělej. Víte, ona se stydí, ona je vedle mě, víte? Kráva. Netoč mě. Já tě netočím. Lidi, to je sranda. Ona si myslí, že ji točím, když ji netočím. Gadrák. Bude i speciálek, jak budeme navazovat prut. A nebo byste chtěli, napište do komentů, jestli byste chtěli speciál o moři, o rybách, anebo o čem jsme dali poslední koment. O čem? Dáme ho o Chorvatsku. Protože jsme v Chorvatsku, tak asi dáme o tom městě prostě koment. Tak napište do komentářů, jdou pěkně tam, hoďte už ty lajky. No, a já se s váma loučím, takže čus!